u dalšího Resident Evil 8 Village a minule jsme vlastně zdrhali před Lady Dimitrescu, ano, furt mě tam opravujete, ale prostě ta Miranda jde lépe do držky, jak říkám, takže kozatka prostě to bude. Minule nás naháněla, jednou dceru jsme zabili a vlastně jsme se dostali do dveří, který konečně jsme měli k ní klíč a dneska se chci dostat sem k těm dveřím. Naštěstí jsem hned jakoby v té místnosti, sakra, v té místnosti hned u schodů a ty schody jsou asi dál, abych řekla. Takže tam se musíme dostat. Samozřejmě mám připravenou svoji pistolku, nic jiného jsem si nepřipravovala. Kdeže byly ty dveře? Ty vogo, teďka nevím, možná tam. Teďka jsem hrozný, jeli to. Já přes tyhle ty dveře a... Já chci těm dveřím. Víte co, člověk se snaží a ono zase tam vyleze. Já vím, že musím jít nahoru, nebojte, já se tam vrátím, jenom prostě potřebuju. Kde až jsou, přejdu tohleto. Že se tam musím dostat, já bych se tam ale měla dostat. Dosrat. A nebo to jsou tyhle dveře. Ne, to jsou tyhle ty schody. Dobře, tak u těch schodů nejsme, ok. Tak nevadí, tak se tam dostaneme. Ale teoreticky byste se tam měli dostat i těma druhýma dveřma. Ale chápu, že prostě to nejde. Ježiš, já tu ženskou nesnáším. Já nevím, kdo by jí měl rád, že jo. A navíc, prostě jaký to vyleze, ano, tady to je, děkuji, prosím. Prostě zbatli jsme si, jak to říct, schody. Jich tam celkem dost a všechny vypadají stejně. Ježišmarja, ještě tahle ta potvora, víte co, tak zatím na tebe tlabu. Cože mám dělat tady? Že by tohle není tady víc těch? To bylo ošklivý, já vím. Můžu to udělat znova? Ne, nemůžu. Nechceš jít sem? Já bych jako... A vlastně já do ní teďka můžu střídat, když ona půjde ke mně sem. Teda pokud půjde ke mně, že jo. Což by bylo dobrý. Jak to, že teďka ti to nic nedělá, no to je hnus. Zase můžu, ono se to už zase zavřelo, jasný, chápu, ne. Teďka střílim do tebe a ty umřeš, takže budu mít všechny dcery, jak to říct, z krku. A už tam bude stačit jenom velká mamka, kozatka. Vážně mi to zase zavíráš, vážně. Nechoď ke mně a já to se... Nebo bys mohla jít do prostředka, pojď ke mně do prostředka, já ti to zase zapnu. Chci na tebe počkám, už se nebojím. Ne, dělám si srandu, furt je to nepřijde. Ne, ne, nemiluji. Nechci zemřít. Víš co, je blbý? Že právě už umřela. Cool, jsem ráda, že máme všechny z krku. Krystal. Zase kozenky. Nevím, jsou strašně hezký. Já to tady určitě prozkoumám nejdřív a zkusíme tady najít věci, pokud tady samozřejmě ano, jsou tady nějaký. Budu si užívat zatím, dokud tady nikdo není, protože myslím si, že se za chvíli tady zase někdo objeví, že jo. No a tím pádem se teda dostaneme sem. A vlastně jsme si otevřeli celou tu pasáž, že už můžeme obíhat konečně. To tady vypadá mega... Proč to dělá nějaký zvuk? Takový to, nemám ucho jako i ten. Ano, otevřeli jsme si konečně, už to teda můžeme probíhat celý, to je skvělý. Jinak já vůbec nevím teďka, kam mám jít. Ale... ateliér, tam jsme ještě nebyli, tam jsme se mohli vlastně, jak to říct, podívat. Ještě k tomu, kde to bylo. Jo, tak to bylo úplně na druhé straně, že jo. Nevím, mě vždycky třeba tady strašně ty mapy. Cassandra? Ne, ona tady někde je. Ale dole asi. Jak to může tak rychle zjistit, že... Já chápu, že se jí jakoby nehlásí, ale tak... Hlava! Hlava, máme třetí hlavu. A my jsme se chtěli dostat sem. Cool, tady to rozbiju. Tím pádem zase kozatka je naštvaná, ok, ani se nedivím, jinak musím říct, že byla fakt hezká ženská, teda ona je i tak, jo, ale ten portrét vypadá mega, mega dobře. A typu, že my budeme tady dělat s těma zvonkama, to si pamatuju, vím, že jeden je tamhle a věřím tomu, že se toho pět zvonů v této komunitě rozezní, ano. Ten určitě netrefím, nejdřív spíš najdu úplně všechny, protože zatím vidím jenom jeden a druhý. Ty zbylí jsou kaput a ty nevidím. Takže to tady prozkoumáme, že navíc tady máme nějakou malou, nevím co, uličku a schody, kde... A tamhle máme jeden, tady je čtvrtý, vidíte, tamhle, jo, tamhle jeden, tady máme asi druhý, dva jsou dole a ještě teda jeden nám chybí. A už vidím ten bátej, ten je tamhle. Ok. Tak, jdem střelit tenhle. Začni zvonit, tenhle ten prcek. Tenhle ten zvoní a ještě tenhle ten se musím trefit, jako fakt. Dobře, tak jdu z téhle strany. A? Zvoní všechny? Zní to tak, že jo. A něco se nám teda otvírá. A, obraz. Dobrý, tady nic není, tak my se teda dostaneme někam zase ven? Do takový ty divné uličky. Vážně se hned chytilo, ok, tím pádem lezem někam do vyšší komnaty, tím pádem se dostáváme do vyššího patra, cool. Ale koza. Já je sice moc nezbírám, ale to nevadí, koza je někdy důležitá. Oh, mapa. Ok, ta nám určitě bude velmi... Vážně. Vážně, tady jsou i tady tyhle ty... Z čeho se tady normálně tyhle ty... Chápu, že tady jako teďka leží, jo. Ale normálně z čeho se tady vytvoří, chápu, tam z té hnusné hlíny vody z čehokoliv, ale zrovna tady, jdem zčíst. To je nějaká dýka, která umí zabít jakýhokoliv demona. Jinak jste mi tam někdo psal, ať se koukám nahoru, vím, už jsem jednou se koukala nahoru, konečně máme odstřelovačku, zbožňuju je, ale nevím s ní určitě střílet, teda v téhle hře, chápeme se. Ale i tak radši si nechám svoji malou pistolku a tady to ještě takhle prozkoumáme. Doje, zase tady něco chodí. Víte, co nemám ráda? Když tady chodí divní lidi. A dělá to divný zvuky. Ježiši, ne, to jsou ty netopíři nebo divný ptáci. Co to je? Očividně tady by něco mělo být, ale všimli jste si, že moc věci nezbírám, ale mě to vůbec jako nevadí. Jo, já budu zabíjet, že jo. Teda budu se snažit. Zkusíme si. Sakra, jak se předělává tohle? Ještě zalezu dovnitř, kdyby náhodou na mě chtěli zautočit. Dobrý, tak zatím mě zabíjet asi nebudu a jdu zatím dál. Já vím, že na mě zautočej, ale my mu tečem. A můžeme mačkat? Jak to, že se mi tam... Jo, až teďka. Mám tam jít, nebo to ještě tady prozkoumáme? Já radši to tady ještě vezmu. Že to bych nechtěla o to přijít. To vypadá jak zároveň netopír a zároveň to vypadá jak... slon. Máně, já to přirovnám ke slonu, je to divný, ale prostě slon je z toho výstižný, jak to má nějaký to chapadlo. Do prčí, zase další. Umřej, umřej. Už jsi umřel? Můžu si vzít věci? Očividně si neumřel, viděla jsem mu až do žaludku, což nebylo moc hezký. Já se chci spíš tady jakoby, jak to říct, samozřejmě zabít, ale spíš takový to, jestli tady... Vážně si spadnul dolů, to byly ale moje věci. Jestli tady není nějaká zase váza, nebo tak. Kde seš? Spadnul. A ty zaútočíš taky, skvělý. A spadneš. Jo, já se takhle dostanu úplně vysoko. Vidíte, jsem říkala, že tady bude nějaká váza. Umřej. Peníze, ty sice moc zatím nevyužívám, ale oni se budou určitě jednou hodit. Pořádně. Já se dostávám někam, kam jsem. Tam podle mě asi mám jít, anebo prostě jsem jeli to a měla jsem jít do toho výtahu. Já nechci prachy, já chci náboje. Chytíš se a jedu dolů. Ale tady byly vyobrazený i schody. Možná to je ono. Ne. Vidíte tady? Jo, to jsem možná tu šla. Jo, tam se pak dostanu. Cool. Jsou tyhle schody. To jsem zase, že opatrovíš. No nic. Já to tady asi zase nebudu takhle prohlížet, kde co je, jenom si takhle objedu dokola, jestli tady náhodou něco není pořádného. A jinak teda asi si jdeme dolů. Vypadá to, že nic. Cool. Tohle jsem snad vyzkoušela jenom jednou v životě, bylo mi asi, nevím, 13 a bylo to cool. Křídla jsou fakt cool. Oh, máme hlavu další. Tím pádem, nevím, jestli to je dobrá zpráva pro nás, že máme další hlavu. Jinak, kudy se teďka mám dostat jako pryč? Nějak to asi opět zase obejdu. Žebřík. Už jsem myslela, že to se skočí, chápeme se. Tím pádem jsme se dostali k výtahu. Tam chceme, když jsem si už přivolala. Ok. Tím pádem jdem do výtahu a dáme tam ty všechny další zbylý dvě hlavy. Ha, něco jsem zastředila, jsme zase nevím kde. Chci to tady, nebyli jsme tady už? Nevím, možná jo. Já jdu dát, proč je to zavřený? Tudy nemám jít. To nemám mít. Stupid man thinks you won't live long, even if you run. Já sem nechci. Tebe obejdu, ty mě sekneš, tak nesekneš a já mám jít sem do těch velkých dveří a sem dolů a dám tam ty hlavy. Sice sakra teďka nevím, která kam patří, možná jsem se předtím měla na ně podívat. Tak to uděláme teďka. Ta patří, jo. Takže hezká patří na jednu. SK patří sem a hnusná patří sem. Maska hněvu. Tím pádem se nám teda rozoří další dva zbylý kalichy a zavřou se prosím tyto dveře, kam chci jít. Jinak všimla jsem si, že mám dost málo nábojů, což je celkem špatná zpráva pro mě. Dobrý, šrot se celkem hodí, rovnou než se někam dostanu, tak si udělám náboje. Aspoň nějaký, že jo? A to se za mnou zavřelo, my se dostali ven. Jo, čerstvý vzduch, není tady něco? Chemikálie. Nebo co to bylo? Ještě na druhou stranu, ano. Náboje do brokovnice, tu moc nepoužívám, ale myslím si, že když nebudu mít pistolku, tak si myslím, že budu používat už úplně cokoliv i ten nožík. Teď dokonce mají i kostel, cool. Myslím si asi, že se moc lidí nechodí, ani bych se nedivila. A my? Co otevřeme? Kdo tam bude? Má to znak nějakého toho klíče, se mi zdá. To je ta dýka. Budeme tu dýku pak používat na všechny nebo jenom na kozatku? Ježiš, nesnáším její sekání. Neříkej mi, že jsem jí teďka jako zapíchla a ona už bude dead. Já myslím, že bude s ní nějaký fight určitě. A zase... Ježišmarja, to je dement. Flesh and bones, I will devour. Myslím si, že jsem totálně v říti. Nemám náboje, mám s tím bojovat. A nemám ani tu dýku, nebo co to bylo. Jako to už budeme fightit teďka? Já nejsem ale připravená, já nemám věci. Typuju, že budu muset... sakra, já jsem uvězněná. Jak jako... Dobrý, ona vysmahne. Tady budu fakt používat úplně všechno. Náboje, ano, prosím, děkuji. Jo, my budeme bojovat tady na hře, jo. Skvělé. Věřím tomu, že je nejlepší se střílet do ní. Jo, ještě abych se trefila, že jo. Ježiš, ono to ještě nabíjí, pomalu. Víte co? Já tím použiju pistolku. Dobře. Ne, to zvládnu. Jsou tady i věci? Může sem nebo ne? Já chci střílet do ní. No prčit, dobře, tak tady se schovávat taky nemůžu. Kudy ty vylezeš teďka? Aha, zase, ty jdeš jako furt za mnou, jo? No do říky. Trefila jsem se vůbec? Ne. Ona se moc neukazuje. No, já se nevím trefit. Dobře, musím si dát rychlejší myš. Tohle byla dobrá trefa. To se jim tak nevidí. Takhle, ona jde teďka z druhé strany. Teďka všimli jste si, že nemá moc velký kozy. Asi to bude tím, že se jí to proměnilo v tohle stůru. Ukaž se mi, Ježíš, proč se otáčíš, jak ty... Oh, bože. Ne. Víte co, ona, já chápu, že je teďka blízko, jo, takže prostě jako mám na ní jinou zbraní, ale... Já nestíhám. Nevím, teďka se chvilku asi budu soustředit, abych jim trochu něco ubrala. Třeba co nesnáším u her, když tam nevidíte, kolik mají hápek, ale už je bílá, což je divný, nebo ten drak, nebo co to je. A teďka dostala určitě hetku. Tak je bílej, což předtím podle mě bílej nebyl. Jak jako, že jsem... Ježišmarja, co děláš, kámo? Co to má sakra, tvoje maso? Sakra, co to má za držku? Dobře, teďka to neovládám. Já vždycky většinou mám nutkání mačkat ty tlačítka i tak, jo. Teďka chápu, je blízko, tak mám střílet úplně do všeho a ne, možná mám mít, možná by bylo se i dobrý vyhýlovat, tlačítko si pamatuju, to musím rozbít, všechno si nabít hlavně, a teďka je sakra nějak moc rychlá, to se mi taky nelíbí. Potřebuji jinou zbraň, tohle chci zbraň, teďka nablízko, ano, střílej, celkem už mám takovou jako hnusný ksicht, jak je od té krve. Ježiši. Ne, já tam nemůžu, já chápu, že jsem střílel. A že bych sem to už jí zabila? Asi očivitě, jo. Ne, že ne, kdyby měla asi předtím jenom křídla, tak vypadá ještě docela hezky, ale takhle už vypadá fakt nechutně. Navíc, to fakt je hezká. A to monstrum se jako nerozlazá. Očividně ne. Takže on to byla asi jako, ona byla jako, no nevím, to je divný. Vlastně to je drák a ona na tom byla jako přikurtovaná. A máme první část svého dítěte. To zní taky tak divně. Vlastně ani nevím, která tam je teďka část. Ale první část, cool. Myslím, že máme 3. Špinová skleněná nádoba, skvělý. Já se chci ale na ní podívat, co to vlastně je. Já vím, že to je naše dcera. Ale co to je přesně? Mozek? Možná? Vypadá to tak. Tím pádem tohle jsme zvládli a jsme opět venku, ale myslím si, že tady bychom to mohli ukončit. Bude to asi kratší, ještě projdeme tenhle ten barák. Ať nejsme... jo, já si to uložím, děkuju, boha. Jdeme tady ještě uličkou, uložili jsme si to, což je skvělý. A teďka nevím, kam se ještě teda dostáváme. Fuj, tady jsou rybičky. Dobře, ahoj, vy jste pirani určitě, že jo? Není něco na druhé straně? Ne, dobrý. Zaručeně to byly pirani. Teďka si připadám, jak když Vašek chytá ryby. Ryba. Ale jdem nahoru, nahoře tam někdo mluvil. Ale ještě to pořádně nebylo slyšet. Mother Miranda. Jo, naše babka, ano. Že by nám konečně řekla něco, co je ta lahvička pořádně. And in death, glory to Mother Miranda. Hey, remember me? I almost died up at that castle. Tell me, what is going on around here? How can a man be almost dead? That's a question for the wise. You know what I mean. And I still haven't found Rose. Where did Mother Miranda take her? You're too late. Or maybe almost too late. The child will be sacrificed, life for life. What kind of sick medieval shit is this? She's just a baby. The crests of the four bloodlines may open the path you seek. Will you please stop talking in riddles? I just want to find my daughter. It's only a riddle if you don't know the answer. Wait a second. That looks familiar. Hey, hey, wait! No, jsme se nic moc nedozvěděli, jinak nevím proč, ale tenhle ten znak vypadá jak Umbrella. Chápu, že tyhle ty 4 znaky jsou ty bossové, který vlastně musíme překonat. My jsme zatím překonali tohle. Tady máme toho týpka určitě v té vodě, tady je ten kovboj, co nás zabíjel a tohle bude ta... Já chci tenhle ten klíč, který tam ona dávala, ano, okřídlený. Super. Čekala jsem, že mi řekne trošku víc, ne že ne? Tady očividně asi nic nebude. Nope. A můžeme vlastně prozkoumat tyhle ty dveře. Vlastně proč tam vůbec ten klíč byl, když ho hned použijete? Divný. Jdu očividně někam nahoru. Ježišmarja, zase tady budu něco otvírat. Doufám, že mi teďka nikdo neusekne ruku, protože to by bylo už nemilý. Že bychom se jako na to chytili dvakrát, že jo? A měli bychom se teďka objevit... Aha, dalšího puzzlu. Rozkoumat. Můžu tam něco dát? Vážně povědomě, ano. Teďka jsme na něj čuměli, bože. Ten Ital mi přijde někdy tak, kde mi... Ale vidíte ty nohy? Aha. Ty jsou taky, okej. My se teďka asi dostaneme někam zase teda dolů. Máme jít dolů? Nebo máme jít tudy? Aha, bedna. Bedna. Náboje, ty jsou důležitý. Oh, 69, mám jich fakt hodně. Lidi, kteří mají jenom půlku těla, horní nebo spodní. A tady už někdo taky byl. Ne, likani, já už tam nechci. Likany si necháme až na příště, protože to je další větší fight, protože tady je dost velký místo, bych řekla, který se nám ještě neukazuje, ale myslím si, že to bude dost krutý, sice nábojů mám dost, ale nebudu si je plácat hned na další fight. Já si myslím, že naše další 2 fighty nám úplně stačily. Já doufám, že se vám to líbilo, když tak se nechte like, samozřejmě. A uvidíme se u dalšího dílu samozřejmě. Mějte se krásně a čus.